Takže dámy a pánové, je to tady. Zjevili se z čista náhle před 14 dněma na Hasičském plese taneční skupina PPS 12. Ten název prý má spoustu významů. Na tom Hasičském plese to byl PPS 12 jako přátelé požárního sportu 2012. To byl rok, ve kterém muži SDA Těškovice vyhráli první titul mistrů České republiky. Dneska je to ta samá skupina taneční PPS 12, ale ten název je trochu pozměněný. Jsou to přátelé postupové sezóny, která právě proběhla v roce 2015, ale v roce 2012 vlastně muži tam začali ty ambice na ten postup. Trvalo to sice díl, ale nakonec jsme se dočkali. Takže nyní už přivítejme na tanečním parketu taneční skupinu PPS 12! Mám prostě od pánička prostě si drsám a vzduchem lítem prosáda šluba.